Ale jako image pěkný. Cej Jones toho má dobrý den, ty vole. Čumte, jak to tady prostě dali pryč? Toho čtvrtýho. Prostě čtvrtý, tady nemáš co dělat. Pro pet boulder, hybrid boulder. Nevím, co je hybrid boulder, ale beru si pro peta. Pro peta znám moc dobře, tak co mi to dalo? Pívíčko, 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 hoši, tak. Tak teď raďte, teď raďte. Teď raďte, mám pívíčko, goblin mechanik, potřebu tady kysajmeho, ten mi aspoň trošku dokázal poradit, ale ten tady není. Oši. Vlítla mě moucha do držky. Taková ta malá svině, teď jsem jí vdechnul. Až mě to zapálilo na plicích. Já zkusím jedno pivíčko, kurva. Kam ho postavím, tak třeba sem. On tam to nejdražší. Ty vole, nejdražší jo. Co se chcel? Tak můžu vylepšit pivíčko za 130 na týpka. Jo, to jsou hoši veteráni, tak ty nejsou vůbec špatný na začátek, jsem stojí. Takže uděláme pár pivíček a s tou uděláme ty borce. Jsou tady bludičky, klasika, týpek už jede na dvě, asi jsem mohl je taky na dvě. Ale tak pojedu hned, jak vydělám, tak pojedu na dvě. Ta moucha, ty vole, ta pálí na plicích, ty vole. Jsou takový malý svině mouchy, já nevím, co si mi tady vzali doma. Tak postavíme višku. Ale jo, jako určitě by to chtělo rangera. Že by to chtělo nějakého slabého rangera. Ale když se tady na to podívám, tak bych řekl, že to zvládnu. Tyhle týpek dává 5000 kritika, jo. On na mě poslal nějaký hermita a hoši, teď jsem to omylem přiblížil. Co jsem teda udělat nechtěl, mám to teda velký jak svině. Jak je ten zoom? Hele, je takhle. No tak takhle jsem to nechtěl. Tak, zoom 150, to je dobrý, hoši. To je dobrý, já jsem teda teď jsem se s tím zoomem hoši prál. Běžo, další level! Oši, rychle, upgrade. Víc už bych asi nestihl, mám tady nějakýho rangera. Range 90. Tady ten machine turret bych mohl udělat. Ale oši, tady je problém, že já nevím, co je dobrý. A ty veteráni, ty vlny nebudou dávat moc dlouho. Mám 3 bludičky, týpek už má 4 bludičky, týpek už má 6 bludiček a furt to dává. Outká si super tank, jo. To super tank říkáš. 1240 života, 70... 380, kolik dává? Kolik má armoru? 3. Já se teda na toho outcasta podívám, říkáš. Ale apnutej, říkáš, jo, apnutej. Se na to taky musím podívat. Tak já udělám vyšpu. Ale já teď nepotřebuju tanky. Machine turret, je k hovnu nebo ne? Mana burst, vysává manu. Já myslím, že ten mana burst se bude docela hodit. Jako ne, samozřejmě teď hned na začátek. Ale potom na ty bose, já teda nevím, jestli ten boss má nějakou manu. Scorpio SVK, díky za follow. Máš to na hovno, asi ten machine turret. Ještě si to pak můžu samozřejmě změnit, vychangeovat. Já myslím, že na ty první vlny to nemusím changeovat teď. Naházím tam od každého nějakou jednotku a potom... On dává nějaký ten buff a ten útok, ale já teď nevím, jestli mi to hodilo...
Týpci mají málo many. Ale nepřišlo mi, že by dal nějaký útok Buffley. Ale mě to jde krásně plynule, mě to jde krásně plynule. Čusce, Johne, vždy zdraví, Mars. Půjde někdo na SC2. Machine Turret, máš to na hovno, no to já vím, že to na piču. Díky Peťa, ví, za follow. Out with it. Zkusíme tam teda dát ten Machine Turret. A teď se to nějaký drblí. Musíme tam dát dva Machine Turety. A díky Michale za follow. 429. Zdravíme King Knutelu. Urob turetky a outcastov. Outcastov. Tak jo, smrsknu se jenom outcastov. Aktivem, díky za follow. Tak ho tam smrsknu. 45 to stojí. Ale on je lepší, než investovat. Kolik že stojí ten outcast? Než že stojí 200. Teď nevím, jestli bylo dobrý z toho, to dělat z tohoto pívíčka, nebo... A mám ho upnout. Kolik stojí uplí? Tak tohle už bude trošku větší problém, hoši. Prasátka. Kiko Ultra, díky za follow. Tak jeden dole. Kiko Ultra, díky za follow. Tak, upni turetky, no to bych měl. Protože mi tanci za chvíli zdechnou. Ale zatím tu vlnu dávám. Já dám upgrade na dřevo. A potřebuji více dřeva. Na income nemám zase tak vysoký zatím. Takže tam můžu do toho incomeu ještě něco poslat. Vlny dávám. Což je dobrý, já zkusím teda upnout tu redku. Co se stalo? Vidíte? Já jsem kliknul na tu redku a vůbec nic se nechtělo dít. Kolik mě bude stát? For Zakon 1. Ability Insanity. Tady ten bude týpek dávat bonus. Abych si tady ještě udělal jednoho Minotaura a posunul bych se o další úroveň, co mi to dá dál. Abilitku nemá žádnou mechanik a počkám si ještě, ale já bych měl teď něco udělat. Ještě uděláme jednoho, tohle mága. A to bude asi všechno. A teď už ještě udělám toho Taurena. Jinak zdravím, zdravíčku Koveci. Kovec to už tady sakra dlouho nehrál. Zdravíčku Koveci. No já si changenu, já tam chci ještě dát toho Taurena, víc co on má nějakou abilitku, já teda přesně nevím jakou, ale chci tam týpka s abilitku. A hoši, tohle nevypadá dobře pro mě. Ale jo, vypadá to dobře. Ray a C, John už mi tam posílají zajímavý obrazce. Díky Nemesis za follow. Tak už já jsem teda mrsknu Taurena. Nebo jenom Taurena. A jdeme change. A Koveci, díky za follow. 325 Bigfoot. Ty vole. A teda upgradenu toho For Zakon 1 a jdeme změnu. Changenem Tauru. A pošlu tam teda ještě ty dvě poslední bludičky. Týpci jsou na tom synkamem daleko líp už než já. Ten Tauren, že si dupne, jo, ten si dupne asi, no. Ten bude dupat. Víte, já mám z toho StarCraftu taky nutkání si dát ten zoom, ale mám takový pocit, kolik se, zoom 150 je takový ten ideál, tady na tuhle hru koukám. Ještě bych to nejradši zoomnul, ale hoši, abych... Fizur, díky za follow. Tak.
zatím to držej, zatím to držej. Ještě trainu tu poslední vyšpu a upgradenu income. Oh no, tak co teď? Uděláme Bigfoota. Ne, nejdřív vylepšíme tohle mága. Aspoň jednoho. A teď se podíváme, co nám to dalo. Máme tady prase. Ablitku nemá žádnou. Spiked armor. Díky Godriklp za follow. A máme tady Sprite. Hoši, Sprite, ty jsou dobrý. Sprite, ty jsou dobrý. Ty se musím namrskat. Co oni tu mají za damage? Mají magic damage, ten se bude hodit. Spritey se budou hodit a máme tady Tempesta, ten nemá žádnou abilitku. Harlotka nemá taky žádnou abilitku a Moonguard má aspoň Fan of Knives. Moonguardy. Poši ta moucha, tam mě v těch plicích dráží. A že tam brzo chcípne. Zdravíčko Abele. Tak tuhle vlnu nevím, jestli dám. Tyhle ty jsou... Ty dostávají 110 bod magiku. Nebo počkej. Jo. Takže magic se určitě tady na tyhle týpky hodí, ale já je nedám. A nebo dám. Bude to zázrak, jestli je dám. Ale my jsme je tady všichni. Zdravíčko, Dominátore. Takže říká, že Moonguardy jsou dobrý. A já budu na to potřebovat farmu. Takže máme ještě 30 sekund. Dáme si jeden upgrade na dřevo a šupneme tam ty Moonguardy. Tak, teď bych mohl upgradenout Ivan Karaba. Díky za follow, ale teď nejsem si jistý, jestli mi Ivan už follow dával. Děláme Thunderbirda. Upni toho Taurena, ten stojí moc. Mám takový pocit. Bazik si díky za follow. Tyve, čum, ta dává ty Fan of Knives, to není vůbec špatný. Chudák ten drak si nemůže ani vystřelit, rychle to umírá. Jo, vidíš, mám posílat. Jsem tam pošlem, to já vůbec nevím. Oši, co je tohle za vlnu? Co je proti čemu je dobrá? Normálka je na ní dobrá. Od Magicu dostávám 880% a tu vlnu jsem nedal. Naštěstí týpci to... To je v prdeli, já to nedal. Měl si počkat na 10. waveku. To je pravda. Oši, to mě zase... Já už nemůžu mluvit, oši. Mě to tak... Jak jsem vdechnul tu mouchu do plic. Mě to tak lechtá, oši. Neřeknu, kdybych jí spolknul, ale jí vdechnu do plic. Ona ta svině mě tam lechtá, z toho asi normálně cítnu. Teď mám takový pocit, že jsem ji vykašlal. A jsem z toho málem zmudral, hoši, ale furt mě to lechtá. Hoši, tak tohle ne. Až jsem z toho jsem upocenej.
Ady, 5242, díky za follow. Out with it. Oči, vdechnul jsem mouchu, ne že jsem ji spolknul, ale vdechnul. Proto takový divný zvuky. Jo, týpek Bigfoot je dobrý. A tady to je docela jednoduchá vlna, já se bojím. Cejo ne, prosím tě, kde se ukazuje, co na mě jde za vlnu a je, jakou mají odolnost, jaká je na ně odolnost dobrá. Já se zkusím tady podívat do Legion TR. O, Santa Fanula 2, díky za follow. Silent Face, díky za follow. Stavím Pierce na toho bose, jo? Pierce damage. A teď co je Pierce damage? A tak tady Pierce. Hoši, je tady jenom Harlotka. A ta má... Sutokom Pierce. Tak hoši, už to stavím. Job's done. Job's done. Out with it. More gold is required. Upgrade complete. My brothers. Upgrade complete. Tak, něco bych měl poslat. Teď nevím co. Ale určitě, když pošlu aspoň něco, tak to bude dobrý. Hermit. Deal good magic damage. Teď bych potřeboval... Healing aura, jo? To jsem se tu dělal dobře. Tak tohle už si nedám, to už to vidím. Tohle jsem hoši nedal, jak se patří. Týpek to taky nedal. Ale tenhle týpek to možná dá, takže já jdu buffovat krále. Už mu tam posílám útok. Já mu zkusím udělat regeneration. Ty vole, tam toho prošlo jak svině. Uvidíme, jestli máme heal. Tak teď jsem ho healnul já, hoši. Je to celkem jasný, my jsme to prosrali. Abele! Hoši, já piju. Abele, já piju, chápeš, ale on je něco jiného polknout mouchu a něco jiného je vdechnout jí do plic. On to je velký rozdíl a já ti říkám, že ta moucha je malá, to jsou takový ty malý chcípáci. Takový, co ani pomalu nevidíš, jo, ale ona, já jsem ji prostě vdechnul. Asi mi tam uvízla někde, ale lechtá mě to na plicích, ale už se držím, ale díky no, moc jsem daleko nedošel, ale zkusíme ještě jeden. Uvidíme, snad bude, ten bude lepší výkon. Bishamiki same. Když jsem to asi nechápe.